Číselný obor 0 až 100, strana 7, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte, řekněte, jak spolu souvisejí příklady pod sebou. Tak zkusím říct, jak spolu souvisejí příklady pod sebou ještě dříve, než budu počítat. Prohlédnu si to, co vidím. Vidím 15 minus 7 a vidím 65 minus 7, 75 minus 7. Čili já si mohu představit 15 minus 7 v těchto těch příkladech. 15 minus 7 je 8. Když jsem odčítal, rozbil jsem desítku a dostal jsem se o desítku níže. Čili tohle to bude fungovat asi i tady. Čili 65 minus 7, rozbiju tu desítku, dostanu se na 60 a o desítku níže 58. 75 minus 7 rovná se 68. Mohu si vše ještě stížit tím, že budu počítat od toho těžšího k lehčímu. Takže 91 minus 8. Nemohu to vypočítat v té desíce. Takže si vemu na pomoc příklad bez, s přechodem přes desítku 11 minus 8. Ale ten si vypočítám v hlavě, tady si nic nenapíši. Kolik to je? 91 minus 8 rovná se 83. 81 minus 8 rovná se 73 a v obou příkladech nám pomáhal příklad 11 minus 8 rovná se 3. Takže opět dvě možnosti, jak budete počítat. Nebudete si tolik věřit? Vy počítáte nejdříve ten lehčí příklad a potom budete pokračovat dále. Nebo Zkusíte ten těžší příklad s tím, že si tohle můžete představit, anebo to prostě víte, vypočítáte ty další a tenhle, ten příklad už bude jenom taková kontrola, jestli jste počítali dobře. Tak jo, dejte se do práce.